Milé váhy, jdeme se podívat na to, co vás čeká v říjnu. V září jste započali svoje narozeninky, takže se jdeme podívat na to, co vám vlastně přináší celý měsíc říjen, na co se můžete těšit. O měsíci říjnu jsem se zmiňovala v předchozím videu, nebo je to jakoby úvodní video na YouTube, takže tam jsou všechny úplňky a povídání a podobně. Takže se jdeme, milé váhy, tím, že prostě máte ty narozeninky, tak jsem vám je začala. A jdeme se podívat na to, co vás čeká a nemine a na co se můžete těšit, nad čím, jak na sebou zapracujete. Tak já to ještě také očistím tady nad svíčkou. Tak, karta ve spod balíčku se ukázala poustevník. Poustevník je symbolem klidu, zamyšlení, meditace, takový tý analýzy každodenní. Už jsem taky to říkala, že je tohleto potřeba a poustevník potřebuje, abyste našli svoje vnitřní světlo, abyste našli své vnitřní potřeby a nejenom pro ten klid a jakože pohoda a že nic neřešíte. Ano, pokud si to vyberete, je to vaše volba, ale potom si nemůžete stěžovat, že nemáte něco navíc, že se vám v něčem nedaří nebo že vás něco bolí, že jste nemocní nebo že něco se děje, že vám někdo nechce pomoct, protože prostě setrváváte v něčem, co třeba někomu se nelíbí a nechce to už s vámi řešit. Takže to už je vaše vlastní rozhodnutí. Takže zkuste nejprve zpytovat svědomí, zkuste se zamyslet nad tím, jak by vám bylo, kdybyste byli někde jinde s někým jiným, nebo bez někoho, nebo někde, nebo jste neřešili tu věc, kterou neustále omíláte. Jo, takže poustevník je symbolem zamýšlení se. Pro některé váhy to bude nalezení nějakého skvělého nápadu, protože říjen přináší opravdu start a takový to já nevím, kam se vrtnout, nebo nevím, kam se přestěhovat, nevím, co dělat, nevím, na co se zaměřit, na jakou práci, tak prostě poustevník a vůbec říjen jako takový vám pomůže najít tu odpověď, ale musíte se prostě stišit a sami sebe se zeptat takový to, chci pracovat, já nevím, ve městě, na venkově, s lidma, se zvířatama, chci pracovat v kanceláři, chci pracovat s výhledem, nebo chci pracovat sama, s 10 lidma a tak dále. Sami sebe se ptejte, najdete tam tu odpověď. Takže poustevník vám, milé váhy, pomůže najít řešení, stáhnout se do sebe, sklidnit se a podle toho můžete začít jednat. Můžete, můžete, když chcete, to uděláte, pokud nechcete, tak couvnete a setrváte tam, kde jste. Vždycky je na výběr. Karty ukazují pouze cestu. To, že ta cesta se vám tam, milé váhy, sakra kurně nabízí i vzhledem k tomu, že vlastně máte ty narozeniny, že do nějakého toho 21. Ježiš, tak nevím, jak tam přicházíte, přesně ten datum 21, 22, 23, tam se to láme, tak tam přichází vlastně potom už zase znamení štíra, ale vy v tuto chvíli jste změnili a měníte osobní karmické roky, takže nalezení odpovědi a nová cesta je na místě. Karta vůz je symbolem cesty, ať už fyzické nebo duchovní, takže teda váha se chystá na nějakou dovolenou cestu, něco změnit, něco udělat, někam se přihlásit, do něčeho se pustit, něco změnit, přestěhovat se. Je to v pořádku, je to správný, prostě ten pohyb tam musí být psychický i fyzický, takže nalezení světýlka uvnitř sebe a pohyb, cesta nebo nákup dopravního prostředku nebo oprava dopravního prostředku, všemu, co se týká pohybu, věnujte pozornost. Eso mečů. Eso mečů je i vlastně vaše karta, protože meče jsou váš element, vlastně meče jsou pro znamení váhy vodnáře blížence. Eso mečů ukazuje rozseknutí situace, možná skrze ten pohyb a to, že zjistíte, že vám někde anebo jinak bude líp, tak konečně se zamyslíte sami nad sebou, využijete i toho novoluní ve znamení vlastně vašeho znamení a rozseknete nějakou situaci právě proto, že už nechcete přežívat a nechcete být jenom jakože v klidu, aby byl mír, ale právě proto, že chcete mít ten mír v sobě a nejenom kvůli druhému, kvůli třeba nějakému členu rodiny, nebo přátelům, nebo v práci, nebo prostě někomu, kvůli dětem. Prostě rozseknete tu situaci právě proto, že se chcete dostat na vlastní kolej a ne na nějakou mezikolej, která řídí vagonky dětem, manželovi, manželce, babičce a nevím komu všemu. Takže zkuste se nad tím zaměřit. Rozseknutí situace i potom tedy, která váha musí na nějaký zákrok, všechno dobře dopadne. Tak.
Máme tady kartu rytíře mečů, což je dobře, protože hodně vah to nějakým způsobem rozpumpuje, aby obhájili své stanovisko. Pustíte se klidně i s radostí do nějakého konfliktu, protože přesně už nechcete být tím mírovým strůjcem, ale chcete být hlavně mírovým strůjcem pro svůj život, pro své štěstí, pro své zdraví, protože my jsme na prvním místě a pokud to vaše zdraví a vy nebudete fungovat, tak se nemůžete starat o ostatní. Pokud vy nebudete v pořádku a něco se vám stane, sekne to s váma nebo umřete prostě na něco, tak už se nemůžete starat o ty, kvůli kterým ten mír neustále a takový ten klid a takový toto pohoda a to bude dobrý a to zvládnem a to ještě tohle. Jo, tak myslete na to, že když se vám něco stane, že už nebudete se moc o ně starat. Takže tahle ta karta ukazuje, že se rozhodnete udělat revoluci ve vlastních životech, ať už se to týká čehokoliv, a obhájíte svoje stanovisko. Všechno inklinuje k velkému průvanu a velkým změnám ve vašich životech. Tak, karta čtyři meče ukazuje, že se rozhodnete i přestat chvíli opravdu hlídat, být, sedět na tom trůnu, protože ta čtyřka mečů krásně ukazuje, že člověk se sedne z toho trůnu, právě protože už zjistí, že už nemá cenu, že už je unavený z toho neustálého kontrolování tím, jak je všechno hotovo, jak by to měl kdo udělat a jak kdo se najedl a jak kdo něco uklidil a tohle. Takže už nebudete chtít kontrolovat, zjistíte, že to nemá význam. Ani kontrolovat partnerku, partnera, kontrolovat práci, děti a tak dále. Kontrolovat ostatní je potřeba na vlastní rekonvalescenci, na rekonvalescenci fyzickou a duševní. Takže čtyřka mečů vám říká, sesedni z toho trůnu, předej tu zodpovědnost teďkon chvíli ostatním a začni řešit ty věci sama pro sebe. Ano, nebude se to někomu líbit, nebo možná zjistíte, že vlastně je to všem úplně u zadní části těla, že vy jste si jenom hráli na nějakého patrona ochránce a že vás vlastně někdo úplně zbytečně vycucával a pak až tou situaci rozseknete, uděláte, tak vlastně zjistíte, že i ostatní řekli, no konečně jsi to udělal, nebo konečně jsi to udělala. Takže malé váhy zjistíte, že jste možná dělali někomu jelimánka, takže udělejte analýzu sami se sebou, sami si sedněte před to zrcadlo. Zeptejte se sami sebe, kde chcete být, co chcete dělat, jak chcete pracovat, s čím chcete pracovat, za kolik, v jakém dojezdu, v kolika kilometrech. Prostě dejte odpověď na to. Jo, zase, aby, protože spousta lidí zase a karty, a jak a co mám dělat, kam se vrtnout a co já říkám, já přece nevím, co máte dělat, to musíte dělat vy, jo, proto už jsem taky řekla a dost, ať si každý teď pracuje sám se sebou. Takže vy si teď sedněte na tu prdku před to zrcadlo, koukejte se sami na sebe, sami se sebou si zanalyzujte a zeptejte se, co vám by se líbilo, kde chcete dělat, v kanceláři, venku, s lidma, s dětma, kolik lidí v kanclu, v jaký dojezdový vzdálenosti, za kolik peněz. Dejte si odpovědi na to, co si kurňa do prčic přejete. Jo, nečekejte, až vám to někdo sdělí nebo až vám to někdo vyvěští, protože ano, je to sice hezký, on vám pomůže, poradí, ale vy zůstanete hloupí, vy zůstanete bez vlastního přemýšlení, nebudete pracovat nad vlastní energií. Takže čím víc vložíte času do pátrání po tom, co si vlastně vy přejete, potom kdo jste, co by vás bavilo, tak tím víc dáte do pohybu to, co se k vám bude dostávat. Pokud to budete chtít, aby vám to vyvěštil někdo nebo aby vám někdo poradil, tak vy zůstanete hloupou jitrničkou, ten druhej sice ano, vám nějakým způsobem poradí, dá vám tu odpověď nebo prostě někde zjistíte nějaký pátrání, ale vy si tím ulevujete. Jo, takže začnete pracovat sami se sebou, protože jenom ta práce sám nad sebou nám rozpohybuje to, co nám má do života přijít. Jo? Takže zamyslet se sami nad sebou, protože v sobě máte odpověď a která váha už toho má plný kecky a prostě chce přežít, chce žít, chce být zdravá, chce všechno zvládnout. Právě proto, protože když už se teda chcete o někoho starat, chcete být v nějaké rodině, v nějakém kolektivu, chcete něco budovat, tak vy musíte být zdraví, v kondici, musí vám to slušet, musíte být prostě happy jak dva grepy. A pokud to neuděláte, tak samozřejmě, když tady nebudete, tak stejně si to každý udělá podle svýho. Takže zamyslete se nad stylem svého života. My sami sebe se zeptejte, jak to chcete dělat s kýmkoliv, jakkoliv, pracovat a tak dále. Teď to znělo dvojsmyslně, ale to je jedno, i to tam patří. Takže máte odpovědi sami v sobě, pokud vás něco zdravotně schvátilo. Odpověď máte v těchto kartách. Vesmír přeje
vnitřní, anebo vůbec no, vnitřní, prostě přeje revoluci, přeje obhájení situace, předejte zodpovědnost druhým a vydejte se na cestu. Možná i třeba ta cesta dovolená, lázně nebo nákup koloběžky vám pomůže v tom, abyste našli ten čas pro sebe. Takže milé váhy, bude to velmi silný a důležitý měsíc, nejenom, že měníte karmický roky, takže ty změny tam budou, ať se vám to líbí nebo ne, ale i karty vás podporují v tom rebelanství a v tom, abyste komunikovali, jste vzdušné znamení, vládnou vám meče, meče jsou inteligence, komunikace, prostě řešení, takže se koukejte postavit laskavě, prostě na vlastní nohy zvedněte tu prdel a začněte něco dělat, protože vesmír vás chce dostat tam, kde vy sami budete šťastní, ne kde budete šťastní, že vy někoho uspokojíte, jakkoliv, ale vy, abyste byli šťastní. Vidíte, hvězdy vám přejou, karty vám přejou a máte to v sobě, je to váš životní úkol, myslet hlavně na sebe. Čau, čau, čau.